Všechny lidi, moje jméno je Vektor Bersek a já vás tady vítám u nové série z hry YouTubers Live. Tato hra je vlastně vylepšený Tubeticon a The Sims. Tak a my se pustíme do toho. Nová hra. Kdyby něco, je to v češtině. Oči, ty mám hnědý, ano. Ježiš, co to je začíná, no to by vypadalo hodně blbě. Potom tady tohle. Usmír. No, asi tenhle. Jo, kdybyste slyšeli nějaký divný zvuky, jsou to pejsci moji, tady dvě fenečky. A nebo bohužel mám otevřenou terasu, ale počkejte, já mu hned zavřu, to bude hned. Tak dobré, takže pusu necháme takovouhle. Pusu žádný. Pusy můžeme dát. Tady buď si dáme nějaké tyčko, nebo mětinu, nebo to. Tak já bych si dal asi... Asi černé triko. Kalhoty si vybereme, co to je, vandra. Je to možná trochu stlumím, aby vás to nerušilo. No, dejme tomu. Boty. Tyhle si dáme. A brýle. Třeba. Tak. Takže hvězda. Nabitý penězmi. Fakt je tady napsáno socialistický. Socialistický je spojeno s Hitlerem. No tak to by mě zajímalo, jestli to je tady pravda. No, má tam být určitě sociální, jakože se bavíme s lidmi. Potom genius, vedoucí večírku a romantický. Tak třeba genius, jako já. Jméno. Vektor. Nikdo ještě moje pravé jméno nezná. A tohle se jmenovat, můj kanál je Vektor Bersek. Tak. A máme vytvořeno.
Začal se natáčet videa v tomto pokoji. Zrovna jsem se s matkou přestěhoval a neměl jsem hodně přátel. Pojďme se podívat na věci, které jsem dělal, než jsem se stal nejlepším youtuberem. Zapni foťák, přeji tím dvoumi prsty na obrazovce. Přibliž foťáku jsme udělali. Pohni kamerou. Pohni svou postavou. V těchto dnech jsem natáčel zábavná videa z her, které jsem měl v poličce. Jdi k poličce. Počkej, to myslíte jako tady tuhle? Asi jo. Empire Plane. Tak bohužel začneme tady v tomhle. Takže nízká kvalita, žádný filtr, ještě nic nemůžeme. A monodirektionální, přesně. Tváříš se tak blbě. Dobýváme planetu. V tomhle kroku musíš zareagovat na určité situace vybíráním vhodné karty. Každá karta využívá nějaký počet nápadů. Vyber nejlepší kartu pro každou situaci. Našel jsi skrytý předmět. Šťastné překvapení. Interaktivní načítání. Sarkastický komentář. Hotovo. Bylo lehký. Tak. Vytvoř tvé video přenášení klipů do editovací dráhy a zkuste, aby do sebe navazovali co nejlépe. Také můžete přidat nějaké efekty, které využívají renderovací body tvé pracovní stanice. Jako poslední kliky na další. Co tady to myslí? Takže renderovat. Tohle jsou tvé výsledky pro toto video a zkušenosti, které jsi získal. Které jsi získal do zkušeností. Záleží, jaký jsi dostal výsledek. Poté musíš rozhodnout, jestli video publikuješ nebo ne. Ale je to tvé první video, takže samozřejmě to publikuji. Tak publikuju, co mám dělat? Čas, jak dlouho trvá publikovat na tvůj na kanále, je pěkně otravné. Ale řeknu ti tohle, sledovat tvé zhlédnutí odběratele, peníze jsou vždy zajímavé. Yeah! Takže také jsou tu vždy komentáře, díky kterým zjistím, jak je určité video dobré. Sakra, spadl mi telefon. Každý týden mám zkoušky, takže musím studovat. Pokud projdu, získám odměnu, ale když neprojdu, má matka mě doslova zavraždí. Dívej, jak hraju. Máme jít do školy. Studovat. To je asi ona. Vždy můžu zkontrolovat, jestli jsem připravený na zkoušky kontrolováním na mém telefonu, ale chození do školy a získávání dobrých známek není vše. Někdy zajdu nakoupit a zkontroluju nové hry. Nemusím odcházet z mého pokoje do obchodu. Online objednávky jsou vždy rychlou cestou k získání věcí. Haha. Použij počítač k nakupování. Páni, to jsem nečekal. Tak jako, hej, klikám na něj. Nakupovat. Amazon on, to bude ona. Už to nebudu číst, je to pěkně otravný.
League of Legends. Skvělé přivítání. Kup si novou hru. Velmi dobře, právě máš dovednostní bod. Když postoupíš z tvojí úrovní, získáš dovednostní bod, který můžeš odemčit nový typ videa, tak ho vyzkoumej. Ne, to nechci. Hej. Takže jdeme zkoumat. Překla se to? Ne, dobré. První dojmy a obyčejné skákačka, závodění, sporty, sandbox a hádanky jsou sociální hry, dostanou 10% více lajků. Já už mi přišla hra. Tak to natočím. League of Giants. To není League of Legends. No, nic jiného ještě nemůžeme. League of Legends. Loko. Lolko je lolko. Ne. Dáme to třeba ryba je vrah. Nějaký blbosti. Ryba je vrah. Zapneme to. Začal si natáčet. Čus. Interaktivní načítání. Uda. Sarkastický komentář. A teďka potřebujeme jenom to nahoře. Šťastné překvapení, herní tutoriál. Ne! Zkazil. Tak nic, no. Ale máme pořád plno bodů. Dobře. Ryba je vrah. Jdeme studovat. Pápa, máme jdu studovat. Tady to někde bylo. Připravená zkoušky. Připravený na dvojku. No, děkujem, teda mám už 100 zhlédnutí. Pokračovat ve čtení. $15, to je dobré. Pomoc, mama? Ne, uf. Studovat, nechci, aby mě uzemnila. Komentáře a to bude konec. Tohle video by bylo mnohem lepší, kdyby se ho dobře editoval. Dík. Nejlepší video. Miluju tě, miluji. Thank you very much. League of Legends gameplay teď není tak známá. Dobré pro tebe. Thank you. Miluji tohle video. Nepřestavej. Nebudu. League of Legends je nejlepší hra, kterou jsem kdy hrál. Tahle hra je vážně zajímavá. Ty jsi kluk? Mně to připadá jako holka. Dobré. Tady tohle. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jo, tak samozřejmě like a čau.